Já vím, omlouvám se, vím to, velice se omlouvám. Už je to přes 5 měsíců, co jsme ohlásili soutěž za 100 000 odběratelů, že si zahrajeme o custom PCčko Alzatech. V té době ještě neexistoval ani pořádně koncept toho, jak to bude vypadat, ještě jsme dodělávali nějaký komponenty navíc a tak dále. Tímto bych chtěl poděkovat nejenom společnosti MSI a Intel, že nám poskytli komponenty do této skvělé sestavy, ale i společnosti Kingston, která naskočila ještě do rozjetého vlaku a přihodila ještě SSDčko naprosto parádní top-notch ramky, který pohání tuto fantastickou sestavu. Je schovaná za radovanou mikinou, mohlo to být trošku lepší. Já jsem mohl být třeba v obleku nebo něco takový dlouho, to by tady nesmělo být 30 stupňů, je tady obrovský horko. Nicméně konečně ta sestava je hotová tady přede mnou a my si o ní konečně zasoutěžíme. A tímto bych chtěl poděkovat nejenom společnostem MSI, Intel a Kingston, ale i vám, našim divákům, kteří s námi byli od začátku až do konce, anebo naskočili v průběhu, to je úplně jedno. Díky vám máme tam ten krásný 100K play button od YouTube. Díky vám jsme tam, kde jsme a jsme vám za to moc vděční. Takže už bez dalších okolků jdeme si ho představit. Yes! Tady ho máme, naše custom Alzatech PCčko. To, co teďka vidíte, můžete usoudit, že to není úplně malinkatý počítač, i přestože třeba Hyperion od Asusu je mnohem větší, tak pořád to není úplně kompaktní sestava, ale je to naprosto úžasný, krásný počítač v našem logu. Tato case je 3D custom vytištěná, stojí zatím Daniel Saxel, který pro nás sem tam dělá nějaký videjka, dělá sestavy pro Alzu a tak dále. Děkujeme ti, Dane, nechal na tom nějaký 2 týdny po odpoledních, nechal na tom asi 4 kg materiálu, 6 metrů hliníkových spěr a tak dále. Je to naprosto fantastická mašina, vypadá to naprosto perfektně, moc se nám to všem líbí a já jsem za to hrozně moc rád, vypadá to naprosto skvěle. Možná se vám může zdát, že to nemá úplně jako průduchy, že by tady nemohl být žádný airflow, ale je to všechno otestovaný, vyzkoušený, teploty jsou naprosto v pořádku, je to naprosto senzační sestava a já s toho mám hroznou radost. Ještě pro zopakování si řekneme, co je uvnitř počítače. Jako základní deska je tady od MSIčka Z790 Tomahawk Max Wi-Fi. Jako procesor je tady Intel Core i9 14900K. Jako grafická karta je tu RTX 4070 Super Ventus 2X, taky od MSIčka. Stejně tak je tady chlazení od MSI Core Liquid E360. Jako hlavní paměť tady MSI s Pentium M450 1 TB na systém. A jako vedlejší úložiště na vaše hry je tady Kingston Fury Renegade 2 TB s rychlostí čtení a zápisu 7300 na 7000 MB za sekundu. Plus ještě poskytli ramky, je tady krásný nařachaný kit, 32 GB DDR5, 6400 MB transferu za sekundu, rovněž Kingston Fury a jako zdroj tady máme MSI MPGA 850G PCI Express 5. Já vím, že jsme původně říkali, že ten, kdo to vyhraje, si přijde k nám do studia tenhle ten počítač postavit. Každopádně okolnosti to moc nedovolovaly, protože uvnitř je to opravdu custom postavený na základu ze skříně od NZXT, na který ten systém postavený a potřebuje to trošku skillu a umění od někoho, kdo se v tom vyzná, jako je třeba právě Dan, který to dal celý dokupy. Každopádně pořád platí, že pokud vyhraješ zrovna ty, na tebe ukazuje, seš vítěz, další vítěz, tak můžeš přijet k nám do studia, pořádně si to ošahat, kouknout na to, být ve videu, představit se, ukázat se. Já ti všechno ukážu, jak se do toho leze, jak se to spojuje, odpovědi a tak dále, co všechno se na to může zapařit a jak s tím zacházet, tak aby ti vydržel ještě x dalších let a doufám, že si ten počítač užiješ. No a teď to nejpodstatnější, jak si o tenhle ten super počítač zahrát. Soutěž začíná dneska. V tuhle tu chvíli, když dokoukáš video, tak si pej dolů do komentářů, jenom a pouze tady na YouTube v komentářích pod videem a od tebe budeme chtít, abyste nás napsal recenzi. Jednak bude dlouhá, jenom připomínám, jestli těch komentářů bude 1000 a budete mít 1000znakovou recenzi nebo slovní bude hrozně dlouhá, tak je menší šance, že ji dočteme do konce. Prostě pokud nás budete nudit, tak to přeskočíme. Sorry jako. Ale ať je zajímavá, ať je vtipná, to byl taky joke. Ať je ojedinělá, ať je, já nevím, ať je vaše prostě. Jo. Nezáleží na tom, jak dlouho nás sledujete, co si nás myslíte. Napište, co bychom třeba měli zlepšit, jaký jsme, koho máte radši, jaký témata máte radši, jestli sledujete radši recenze na telefony nebo na počítače, na komponenty, nebo co byste přidali, jak byste vylepšili Alzatech. Zkrátka napište subjektivně objektivní recenzi, tak jak to děláme my. Napište ji do komentářů a my komentáře pročteme a na konci tohoto měsíce, poslední den, poslední hodina tohoto měsíce, skončí soutěž a my následující týden vyhodnotíme všechny komentáře a vybereme šťastného výherce. Výherce potom kontaktujeme a jak už jsem říkal, budeš moc přijet k nám do studia, ošát si to, podívat se tady okolo, jaký to tady je, provedeme tě po Alze a tak dále. Bude to zkrátka moc hezký den, bude z toho nějaký i video, pokud teda budeš chtít přijít do videa, to je jenom a jenom na tobě a předáme ti počítač. Jenom teda
přeprava už potom bude na tobě, asi v tu chvíli, ale pokud ho budeš chtít poslat, tak to asi samozřejmě tak nějak zařídíme, pokud nebudeš chtít přijet nám do studia, to se dá určitě zařídit. Každopádně běžte do komentářů, držím vám palce, soutěž začíná teďka, tak honem, honem, honem. Držím vám palce, mějte se krásně a ještě jednou děkujeme. 100 000 odběratelů, v tuto chvíli 102 000 něco, je naprosto krásný číslo a my jsme hrozně rádi, že tam jsme a tohle je naše odměna pro vás za to, že s náma jste. Děkujeme moc a mějte se krásně. Zatím, čau, čau.